Krásný den, miláčkové. Já jsem dneska s dušičkovým výkladem. Máme tady 3 sloníky, jeden je krásný, zlatý, takový blejskavý. To vypadá na egyptskýho, tenhle je hnědej a ten poslední je roztomilej, bílej. Jsou to sloníci po mý mamince, mi tady zanechala stádo takhle sloníků, tak jsem usoudila, že je využiju na výklady karet. Takže vybírejte, která hromádka. Já vám chci jenom říct dnešní akci. Jenom pro 1.11. na dušičky, tak jsem pro vás připravila právě akci, slevu na výklad a bude to na hloubkovou analýzu. Je to na půl hodinky, 3-4 otázky, standardně stojí 650, pro dnešní den je o 200 zlevněná, takže za 450 pro ty, kteří budou dnes chtít a kontaktují mě a můžeme se domluvit na výkladu, jo, za tuhletu cenu. A vyložila jsem na to, jaké jsou jeho strachy nebo její strachy ve vašem vztahu. Takže vybírejte, klidně si to pauzněte a já už jdu vykládat první hromádku. Je vidět nebo není vidět? Tady bude vidět. Tady bude vidět. Tak, jaké má strachy? Tady hlavně se cítí pod nějakým tlakem, přetížený, v tlaku, má pocit prostě, je toho na něj moc. Má pocit, že ho tlačíte do té 10 pohárů, což je partnerství. A tady vidíte vzdor, spopný, bránící se a odolný. On jako úplně se na to necítí, cítí se přetížený a já si ještě na to dovyložím. Proč se tak cítí přetížený? Jo, tady je vidět, že toho jako má nálož, má pocit, že má naloženo a že tady prostě jdou do něj ty holé, že furt jestli třeba jste spolu dlouho, nebo nevím, že ty holé do něj prostě jdou a on se to snaží nějakým způsobem udržet v klidu a vlastně ustítil tady do toho spokojeného partnerství, ale on se prostě cítí pod nátlakem. Tam není, že by jako úplně nechtěl, no vzdoruje, ale možná, že to je třeba rychle, si tak říkám, co mi z toho jde. Možná, že prostě potřebuje nějakým způsobem víc času. Ještě si na to dovyložíme. Já si dám to jenom stor tady nahoru. No, on asi, jestli teda je tady někdo, kdo opravdu by se chtěl už vdávat, tak on úplně jako se mu nechce do toho, no. Tady je vidět, že prostě se nechce dělit o ty zdroje, což na rovinu, i když ho tam nacpete, úplně nevím, jestli to je správný partner, protože ideální partner pro rodinu je ten, který se chce dělit o zdroje, protože pokud se nechce dělit, tak vy v tom zůstanete sama a když budete mít děti, tak prostě to bude velký problém, že pro vás to utáhnout a věřte mi, že jako být v partnerství, kde muž prostě se vás nechce zabezpečit nebo prostě se nechce dělit o ty zdroje, tak to prostě nedoporučuju. No, pak je tady vlastně 3 pohárů. No, tady to prostě vypadá, že jako ne, že prostě nechce být dotlačený do té 10 pentaklů a přemýšlí, jak z toho ven. No, chce být ještě svobodný, nechce se dělit o zdroje, chce ještě furt nějakým způsobem si žít svůj život. No, rozhoduje se. No, tady jeho strachy jsou, že prostě ho natlačíte do partnerství
A on nechce být tlačený, protože prostě za prvý se nechce dělit o ten svůj majetek jako takový. Nechce ještě být v tom partnerství, chce být sám a mít možnosti prostě v tom životě jít dalšíma cestama, vybírat si a tak. Takže tady největší strach teda je ten, že prostě nechce být natlačený do partnerství. Jo, prostě chce ještě žít ten svůj život, svobodný život, kde může vlastně, nemusí se s nikým dělit o majetek, nemusí se starat o tu rodinu, prostě chce být svobodný a chce si to užívat, chce jít dalšíma cestama, jo, což nám tady ukazuje vlastně ta 7 poháru, prostě chce jít dalšíma cestama, chce si užívat ten život s dalšíma lidma, jo, takže Takže prostě on, pokud jako cílíte na to, aby si vás vzal, tak jeho největší strach je právě z toho, že budete chtít, aby si vás vzal, nebo abyste šli do pevného svazku a on by musel ztratit ten svůj život, který žil teď, ten svobodný, ten volný. Tak já vítám druhý balíček, bohužel jsem začala vykládat, vyplo se mi to a vůbec jsem nepostřehla, že se to vyplo, takže jsem vyložila, neviděli jste postup, ale co se týká jeho strachu, tak ještě vám jenom chci říct na začátek, že jenom pro dnešní den 1.11. Mám pro vás akci, takže půlhodinový výklad, který standardně stojí 650 korun a bude to na 3-4 otázky, je to hlubší analýza, tak dneska je za 450 korun. Jo, je to jenom pro dnešek, je to akce na taková dušičková akce. Tak a teď se vrátíme zpátky. A takže dneska, kdo mi napíše, tak ten může počítat s tím, že se domluvíme na výkladu v akci. Jo? A teď vy jeho strachy ve vašem vztahu. On má obavy, a on má obavy z toho, že se mu plní jeho přání a že to jde hrozně rychle. Jo, tady je karta přání, tady je vítězství a on si vás manifestoval, nebo ten vztah si manifestoval, přál si to, ale nějakým způsobem je to asi fičák, jede to rychle a on se furt obrací do té minulosti, protože on tady byl v léčení z nějakého vztahu, obrací se do minulosti a bojí se, že tady bude znovu přetížený nebo že prostě na něj se bude vyvíjet tlak, on bude přetížený a pak bude muset odejít z toho vztahu. Ale vám tady vychází královna pentaklu, takže vy jste moudrá žena, zabezpečená žena, v klidu už, jo, a dvojka pohárů, takže u vás je to z obou stran, vůbec se toho nemusíte bát, vy asi se toho nebojíte, protože vy tady jste velmi rozumná žena ve svých energiích a víte, co se životem, když to na něj je to hrozně velký fičák, jo, tady tu máme tu 8 holí, že to pro ně je hrozně rychlý a on se bojí toho, co zažil vlastně v té minulosti. A takže on se bojí toho přetížení. Takže tam to chce hlavně čas a trpělivost, netlačit, ale vy prostě víte, jak máte postupovat. Jo? Jenom abyste věděla, že on tam má tohleto v sobě uzavřený, jakože on tam má ty strachy, že se mu plní to jeho přání a že se mu plní hrozně rychle. Někdy prostě my, i když si manifestujeme a přejeme si, tak potom jsme vyděšení z toho, že ono nám to opravdu přichází. Tak, já vás tady vítám u posledního sluníčka, u toho bílého. Tak, jinak vám chci říct, že jenom pro 1.11. je teď akce a je to hlubší analýza na půl hodiny, která standardně stojí 650 korun, teď je to za 450, jenom pro dnešek, pro ty, co se přihlásí dnes. Tak pro ty je to za 450 korun. Tak a jak to má, jaký strachy má ve vašem vztahu? No, já si zase dovyložím ještě další kartičky, ať tam mám víc jasno. Jaké strachy jsou u vás ve vašem vztahu?
vztahu. Jaké strachy má. Tak. Jaké strachy má u vás ve vztahu? Tak. Tak tady se něco stalo. Tady mám pocit, že teda, jestli tam došlo k rozchodu, k ublížení, k tomu, že někdo někoho podved mi přijde, co je tady trojúhelník, bolavý srdce. Tak, opět mě zazlobila. Technika. Teď jste nejspíš bolavý, pobouchaný, protože ten trojúhelník, když se na to přijde, tahle karta, vlastně ta trojka mečů je velmi bolavá karta, jo. Ta žena tady bolestí na ní křičí, takže to opravdu není nic příjemného. A vy, když teď vlastně jste v té fázi, kdy nespíte, kdy prostě cítíte to, že vám rvou to srdce na několik dílů, tak tady vám karty říkají, že nejste sami. Váš anděl strážný je s vámi. Takže jestliže si připadáte úplně sami, protože většinou to tady partneři k sobě mají nejblíž, berou toho druhého jako vlastně půlku sama sebe. Jo, někoho, komu můžou věřit, komu můžou důvěřovat prostě. A potom, když se stane něco takového, tak potom opravdu to je jako když urve někdo vám půlku srdce, že jo. Takže tady andělé vám říkají, že nejste sami, jo, že je tam s váma anděl strážný a vytáhla jsem vám ještě kartu vědma. Rozvíjejte se ve své současné situaci, takže tam, kde vy jste bolaví, tak nemáte ale zůstávat. Máte na tom hledat pozitivní věci a vlastně učit se do budoucna z této situace, jo. Začít to obracet, protože to, co nás nezabije, to nás posílí a je to hluboká pravda. Takže až jednou se tohleto srovná, já vím, že teď teda to musí být mazec a hrozně bolavý, je mi to moc líto, protože to sama znám, takže vím, jak to může být velmi, velmi bolavý. Tak vydržte, buďte na sebe laskaví, teď hlavně tu sebelásku. Tu já propaguju pořád i na svých kurzech, co se týká osobního rozvoje pro ženy. Takže hlavně tu dejte péči sama sobě, buďte na sebe hodný, teď jste opravdu pobouchaný, bolaví, takže dejte péči sami sobě. Naučte se právě dávat tu péči sami sobě, to je další věc, která mi k tomu jde, že vlastně se z toho máte poučit, jo, a rozvíjet, to znamená, že budete vyhledávat ty možnosti, jak dát péči sama sobě a časem, až se to trošku všechno sklidní, až si to všechno sedne, vy si vyjasníte svůj postoj, jak to chcete dál, nebo co bude dál, tak potom se poučit, jo. Takže pokud byste chtěli s tím partnerem zůstat, tak prostě jak to nastavit tak, aby k tomu nedocházelo, jo. A já si myslím, že to je hodně i o té právě sebelásce, jo. Takže nevím, v jaký jste situaci, co tam všechno hraje roli, ale dejte tu lásku sami sobě, postavte se na první místo, ne toho partnera, protože tam třeba může docházet k tomu, že vy tam pečujete o celou rodinu a on prostě jako takhle se vlastně v podstatě vymlouval na práci a mohlo se tam něco odehrát. Jo, takže teď ne všechno pro rodinu a pro partnera, ale dejte sama sebe na první místo, otočte to, postavte se k tomu jinak, jestli s tím chcete s partnerem dál fungovat, tak prostě nastavte jiný hranice, jiný pravidla hry a tak, jo. To je všechno, tohleto jakoby řeším i v tom, vlastně v tom vedení, v tom průvodcovství, kdybyste s tím potřebovali poradit, můžeme se spojit, můžeme se na to podívat. Jo, takže držím palečky, vím, že je to bolavý, ale jediný jeho strach teď, co je, že vlastně on se bojí, že o to všechno přijde, že vy tam odejdete od něj, jo, takže jeho strachy je lítost, zoufalství, zkroušenost a kajícnost.
Takže já vám budu držet palečky, mějte se hezky a pokud chcete někdo ten zvýhodněný výklad, tak jenom pro dnešní den. Je to půlhodinový výklad, vychází to většinou na 3-4 vhledy a standardně stojí 650 a jenom pro toho 1.11. na ty dušičky je to za 450, kdo se dnes objedná a ozve se mi a domluvíme se, tak to máte za 450 na půl hodiny. Jo? Tak, mějte se báječně a budu vám držet palečky a zatím ahoj.